Dneska se podíváme na to, jak ušetřit při nákupu kryptoměn. Jdeme na to. Čau, já jsem Kicom a tohle je Bitcoinový kanál. Přátelé, já jsem vás minulý týden nechal hlasovat o tom tématu, který mám zpracovat do dalšího týdne. Asi jste pochopili, který vyhrálo, ale nebojte se, ty ostatní chystám taky, ty určitě do Vánoc zařadím. Mimochodem, jak může být někdo tak blbej a nechá vás hlasovat v komentářích, abych to potom prostě musel procházet a dívat se, který to téma vyhrálo. Takže jsem si vzal tušku a dělal jsem si čárky. Pak jsem pochopil, že to vcelku nemá smysl, protože většina z vás fakt hlasovala pro to, že chcete ušetřit, a proto asi přišlo dneska tohleto téma, že jo. Příště použiju nějaký hlasovací systém, on tam nějaký poll přímo na YouTube, myslím, je. Každopádně dnešní téma je teda jasný, podíváme se na to, jak ušetřit při nákupu kryptoměn. A těm z vás, kteří s tím máte zkušenost, tak vám rovnou říkám, dneska se nic nového nedozvíte, protože tohleto video je spíš pro nováčky, kteří s tím zkušenost nemají. Takže pokud víte, jak levně nakoupit kryptoměny, můžete mě klidně teďka vypnout. Tak, někteří jste mi psali, že na Coinbase jsou docela vysoké poplatky a jestli teda není nějaký jiný způsob, jak si kryptoměny koupit. Já jsem víceméně o těch jiných způsobech mluvil už ve videu číslo 8, odkaz vyskočí tady nahoře, ale jinak já si víceméně pořád stojím za tím, že Coinbase je jedno z nejlepších míst, kde si kryptoměny můžete koupit, a to hned z několika důvodů. Za prvé, skvělá aplikace pro smartfony a v ní docela velká nabídka kryptoměn. O té aplikaci už jsem toho nakecal docela dost, je fakt jednoduchoučka, srozumitelná pro začátečníka a navíc z ní vlastně neustále přibývají další a další kryptoměny. Coinbase teďka bude zařazovat další, budu o tom mluvit v Coinespressu. Za druhé, bezpečnost. Asi málo kdo bude rozporovat, že Coinbase má zřejmě nejlepší zabezpečení mezi všema těma burzama. Jinými slovy, ukažte mi burzu, kterou ještě nikdo nevykradl, a Coinbase bude jedna z mála. Za třetí, obvykle lepší kurz než jinde. Já jsem to jednu dobu zkoušel srovnávat a i po všech přepočtech a poplatcích mi Coinbase prostě vycházelo nejlíp, když použijete to jejich profi rozhraní, tu klasickou burzu, která se jmenuje Coinbase Pro. A tu si právě dneska ukážeme. Nicméně, než se tam dostaneme, chci se ještě vrátit k pár otázkám, které od vás velmi často dostávám, a potřebuju prostě udělat video, ve kterém všechny ty začátečnické dotazy pokryju a pak už vás jenom na něho jednoduše odkážu. První věc. Hele, Kicome, oni po mně chcou výpis z banky nebo z kreditky, na co to potřebujou? Přátelé, jim nejde o výpis z banky jako takové, jim jde o ověření adresy. Mimochodem zajímavý je, že to nechcou úplně vždycky, třeba po mně to nechtěli, ale možná se mezi tím už něco změnilo. Vy si tam vlastně můžete vybrat, jestli jim vyfotíte výpis z banky nebo z kreditky nebo takzvané utility bill. To znamená, to je účet za služby, což je asi nejjednodušší varianta. Prostě jim tam vyfoťte účet za elektřinu nebo účet za vodu, za plyn, jenom tam prostě musí být vidět vaše adresa. Já znám třeba lidi, co jim tam vyfotili roztrženou obálku z vodárny, nebo někoho, kdo vyfotil normálně na monitoru PDF-ko, kde byl účet z Vodafonu. Prostě něco jim tam vyfoťte, oni si jim zase takový problémy nedělají. Oni nakonec vezmou skoro cokoliv, protože vy jste pro ně zákazník, který jim přinese peníze. Takže nejhorší, co se vám může stát, je, že vám to odmítnou a vy jim tam nahrajete prostě něco jiného. Takový ověření na CoinMate, kde máte videohovor s živým operátorem v angličtině, to si myslím, že pro většinu lidí je prostě větší porod. Já teď budu předpokládat, že účet na Coinbase už máte založený. Pokud ne, link je v popisku, nic složitýho na tom není, každý to zvládne, samo vás to navede. No a teď, nákup platební kartou je rychlej, jednoduchej a sem tam se hodí prostě, když tam chcete rychle nalít peníze, když vám přijde, že je ta cena prostě atraktivní. A i mně se prostě sem tam stalo, že jsem měl prostě pocit, že je dobrá nákupní příležitost, tak jsem tam prostě přes platební kartu rychle něco napálil. Jenže co si budeme vykládat, tou kartou je to prostě drahý a navíc se sem tam stane, že banka tu transakci z nějakého záhadného důvodu nepropustí. I mně se to jednou stalo, že banka to prostě vystornovala, nevěděl jsem proč. A za pár hodin už to zase normálně fungovalo. I vy jste mi to psali a neumím vám na to nic moc poradit, obvykle stačí jenom pár hodin počkat a pak už to zase funguje. Tohle je prostě úskalí toho starého systému, protože v cestě té platby vlastně stojí vaše banka, karetní společnost, banka Coinbase a bůh ví co ještě. Ale primární problém samozřejmě je, že tou kartou nakupovat větší částky se prostě moc nevyplatí. A proto jsem si řekl, že si dneska ukážeme takzvanou SEPA platbu, na kterou se mě docela často ptáte, že z toho máte strach, že nevíte, co kam máte zadat, tak jsem si říkal, OK, pojďme to vzít krok po kroku, já vám to ukážu přesně, jak to udělat, ať vidíte, že na tom nic hrozivého není. Takže nebudem to dál zdržovat, pojďme se na to podívat.
Tak pojďme na to, je to fakt jednoduchý. Vlevo, jak vidíte, mám Coinbase, vpravo máme elektronické bankovnictví své banky, tedy ČSOB. Začneme na Coinbase, já se přepnu na Accounts. Tady to budu muset všechno zamazat, abyste neviděli, kolik tady mám miliard euro. A půjdeme do té eurovoletky. Tady vidíte, že už mám vlastně 10 euro. A já si tam teďka budu chtít poslat, řekněme, další peníze, takže dám depozit. Napíšu jméno své banky, i když to je spíš tak pro váš pořádek, tam je vcelku myslím jedno, co tam napíšete, já tam dám ČSOB, full name je moje jméno, Jakub Vejmola, tak, a pošlu si tam řekněme dalších 10 euro a dám continue. Teď se mi ukázalo moje reference number, moje referenční číslo, to je něco jak variabilní symbol, schválně ho tady zamazávám částečně, protože ono by se asi nic nestalo, ale člověk nikdy neví, ono totiž každý máme jiný to referenční číslo, takže já to svoje tady prostě skryju. Je důležité si ho skopírovat, to uděláte jednoduše tak, že tady najdete na ty čtverečky, to udělá to samé, jak kdybyste udělali CTRL-C. No, tady zaškrtnete, že jste si to skopírovali, protože Coinbase neustále tlačí na to, abyste jako věděli, že tohle to je důležitý, a dáme continue. A Coinbase nám ukáže vlastně všechny ty údaje, které budeme potřebovat pro vyplnění té SEPA platby, to znamená, tady je znovu to referenční číslo, IBAN, jméno příjemce, banka a tak dále, k tomu se dostaneme. Čili já teďka půjdu do elektronického bankovnictví a tam najdu SEPA platbu. Každá ta banka to má trošku jinak, takže prosím vás, nepište mi, kde já mám SEPA platbu, nevím, jo, ale nebude takový problém to najít. Takže já dám tady menu, dám platby. A protože je to evropská platba, tak oni to schovali pod zahraniční platby a tady vidíte, že je SEPA platba. Někdy tam může být napsané něco ve smyslu jednotná evropská platba nebo něco takového, každopádně vlastně není to tuzemská a jak kdyby není to ani zahraniční, je to ta jednotná evropská, která se označuje jako SEPA. Podle mě to najdete jako v každém bankovnictví. Jo? Dám SEPA platbu. Tak, já už mám uložený vzor na Coinbase, takže už to nebudu jak kdyby vyplňovat po jednom, ale pojďme si to společně projít. Tady to jsou nějaké moje věci, že jo, to je z mýho účtu, to je jasný. Na účet tam dáte ten IBAN, jo, to je vlastně ten IBAN, odpovídá tady tomu účtu. Jméno příjemce je CB Payments Limited. Tady je adresa příjemce, tam dáte tu adresu recipient address. Někdy tam ještě některá banka chce i adresu banky, každá banka to má trošku jinak, každá po vás chce trošku jiný údaje. Jo, nevím proč, to není jako jednotný, mně přijde, že většina těch informací je úplně jako zbytečná, ale tak prostě vyplňte tam, co po vás chtějí. V mém případě adresa příjemce je tady ta jejich londýnská adresa, nicméně stát to za mě vyplnilo jako Estonsko, protože vy když tam dáte ten IBAN, tak on má vlastně v sobě kód země, čili vlastně to moc pokazit nemůžete. Jo? Částka je 10 euro, platnost si dejte samozřejmě, jakou potřebujete. Tady se potom dává ta reference, to je ta reference pláce, to je to důležité, tady to modré číslo. A identifikaci já si dávám taky jako tu referenci, to je zřejmě jako identifikace pro vás. Účel platby, já tam mám napsaný Coinbase deposit, ale jako to, na tom by nemělo víceméně záležet. Ještě jednou opakuju, každá banka po vás může chtít trošku jiný údaje, takže já vám teďka v rychlosti řeknu, co vlastně tyhle ty údaje znamenají u Coinbase. Tohle to je IBAN, tohle to je jméno příjemce, kdyby po vás chtěla banka. Banka té země je Estonsko, jméno banky je ASLHV Bank, adresa banky je tady to v tom Tallinnu v Estonsku a tady je adresa toho příjemce, tady je potom SWIFT a BITS, to je LHV BEE 22. K tomu opakuju, je velmi důležitý přidat to reference number, to je ten váš jak kdyby variabilní symbol. Čili takhle já bych to tady zadal do ČSOB. Tady nemusím zaškrtávat ani jeho původního plátce, ani konečného příjemce, nechávám být, dal bych pokračovat a odeslal bych. Nebudu to dělat teďka, protože moje milá ČSOB chce za SEPA platbu 250 korun. Nevím, jestli to už změnili, ale budou to měnit brzo, myslím, že to mají měnit k 1. listopadu, protože tam vychází nový nařízení Evropské unie, že ta SEPA platba už nemůže stát tady ty neskutečné peníze, oni to omezili, myslím, snad 1 eurem nebo nějakou takovou maličkou částkou, takže od 1.1.2020 to žádná banka nemůže být, myslím, dražší než 25 korun.
Uvidíte to prostě za 25 korun, za 5 korun, možná některé banky to mají už úplně zadarmo. Myslím si, že ČSOB to má mít snad od 1. listopadu za 5 korun nebo za 20 korun, tak nějak, to je jedno. Já už na to ČSOB nepoužívám a ukážu vám hned proč. Nicméně, ještě chci říct jednu věc. Já bych to teď odeslal, ono by se mi to strhlo, ale nestrhlo by se mi 10 euro, protože já nemám eurovej účet, že já mám klasický korunovej. To znamená, že vzal by se, převedlo by se to napřed na eura tady tím kurzem a ten kurz ty banky mívají právě trošku horší, oni vám nedají střed, oni vám dají jak kdyby nákup nebo prodej. To je jedno, dají vám ten horší každopádně. Takže se to napřed převede na eura, pak se to odešle a ještě by se k tomu přirazil ten SEPA poplatek. Druhý způsob, jak tu SEPu províst, je s pomocí Revolutu. Hele, já vám ten Revolut fakt nechci pořád spat, ale v tomhle případě je to asi fakt jako nejlevnější způsob, jak dostat peníze na Coinbase, protože SEPA u Revolutu je úplně zadarmo, navíc je strašně rychlá, je tam obvykle během jednoho dne. Já, když jsem to tady zkoušel, tak jsem ji dopoledne zadal a odpoledne už tam byla. No a navíc prostě převod na eura s Revolutem je prostě nejlevnější, nebo respektive rozhodně levnější než u vás v bance. Takže se pojďme podívat, kde přesně to v tom Revolutu najdete a jak tu platbu provedete. Tak, na Revolutu ani nemusíte žádný eura mít, stačí, když tam máte nějaký koruny, přepnete se na platby, dáte bankovní převod, přidat bankovní účet, zvolíte, že to bude firmě, dáte dál, zvolíte, že to bude v Estonsku a necháte euro. Já jsem tady naprosto zbytečně vlezl do té nabídky měn, ale prostě má tam být euro, dáme pokračovat. Teď vidíte, že Revolut bude chtít velmi podobný údaje, jako chtěla banka pro tu SEPA platbu, takže já se přepnu na Coinbase, budeme se podívat, kde jsou ty údaje, já půjdu na portfolio, kliknu na euro a dám deposit, zadám, že budu převádět 10 euro a dám view wire instructions, tady vidíte znovu, že jsou ty údaje, které je potřeba zadat do Revolutu, takže co po nás ten Revolut chce. Název společnosti, takže půjdeme zpátky, skopíruju si recipient name, to znamená CB Payments, nakopíruju zpátky CB Payments, vložit a v podstatě tu samou proceduru zopakuju pro IBAN, čili vrátím se zpátky, skopíruju IBAN, zase zpátky do Revolutu, vložit a to samý provedu pro Bits a Swift, skopíruju Bits Swift, tak, vložím zpátky, no pojď, hurá, vložit. Zbytek vyplňovat nemusím, protože není povinný, takže ani číslo, ani e-mail nevyplňuji a jdu dál. No a je to, tím pádem ten příjemce byl vytvořen, já už na něho teďka jenom kliknu a můžu posílat, akorát tam ještě musím přidat tu referenci, ta je důležitá, takže tu pro tu se vrátím. Čili skopíruju referenci, vrátím se zpátky. Přidám ji tam, tak vložit, teď už zase odmažu, abyste ho neviděli. Zvolím 10 euro, ale minimum jsou 2, takže si to klidně vyzkoušíte s tím minimem. Zvolím zůstatek a vezmu ho z českých korun, ze kterých se to tím pádem převede. Vidíte, že ten kurz je daleko lepší než bance a dám odeslat. No a je to, peníze jsme poslali na Coinbase. Tak a teď teda máme na Coinbase nějaký eura, ať už jste si je tam poslali SEPA platbou přímo z banky nebo Revolutem. A jak to teda teďka udělat, aby jsme ty kryptoměny nakoupili co nejlevněji, s co nejmenším poplatkem? Pokud je to váš úplně první nákup na Coinbase a využili jste ten můj referral link v popisku nebo referral link někoho jiného, tak určitě doporučuji použít tady to standardní prostředí, protože jedině tak dostanete ten referral bonus těch 10 dolarů a ty vlastně dostanete, když utratíte 100 dolarů, to znamená cirka 2300 korun. Dostanete to jenom tady v tom standardním prostředí. Ale to nevadí, aspoň se rozkoukáte, protože tady je to pro začátečníka fakt nejlepší a navíc, když dostanete ten bonus, tak on vám vlastně vykryje všechny ty poplatky a ještě dostanete něco navíc. Další nákupy ale už doporučuji dělat tady na Coinbase Pro, což je vlastně profesionální rozhraní, profesionální burza, která patří taky Coinbase a tím, že máte zřízený ten účet u Coinbase, tak máte zároveň přístup i na tuhletu burzu. Ta burza se nachází na adrese pro.coinbase.com. Ona možná na první pohled vypadá složitě, ale dá se to udělat tak, že to zas tak složitý není, čili nemusíte tady jako složitě nějak obchodovat. Pokud si chcete koupit jenom kryptoměny, tak to můžete prostě jednoduše udělat a zase z ní vypadnout. Čili jak tam teďka z Coinbase dostanu peníze? No, je to vcelku jednoduchý. Půjdu tady na My Wallets.
a tady dám depozit. Vyberu, že chci ukládat euro. A on mi tady zase ukáže ty údaje pro SEPA platbu, ale já už jsem si peníze poslal na standardní Coinbase, takže tady se jenom přepnu na Coinbase account. To znamená, že on mi ukáže, kolik mám vlastně na Coinbase, tam mám těch 10 euro. Výborně, tak já tady dám max, to znamená, že se mi vlastně z toho vytáhne těch 10 euro a dám depozit. Tady se vám ještě ukáže, že už je to na cestě, obvykle ta cesta trvá do 10 vteřin, jako jo, hned to tady máte. Dáme View Wallet. A vidíte, že mi tam teďka přiskočilo těch 10 euro, čili já teďka vlastně můžu nakupovat za těch 10 euro. Takže se vrátím zpátky, tady kliknu na Coinbase Pro a teďka jsem vlastně na tom trhu Bitcoin versus euro. A vidíte, že tady už mám těch 10 euro, které můžu obchodovat a mám tam aj něco maličko Bitcoinu, asi jeden satoshi, to mi tam asi z ničeho zbylo. Teď se dívám, že toho jsem si předtím nevšiml, ten depozit je i tady, jo, tady bych dal depozit a udělal bych vlastně to samý euro, Coinbase account a nahrál těch 10 Eček. Teď už to zařve, protože už tam žádný peníze nemám, jasně. Každopádně teď mám k dispozici 10 euro na obchodování. Úplně nejjednodušší je, když to nechám nastavený tak, jak to vlastně je, a budu nakupovat a nechám tady market cenu. To znamená, že se vlastně bude nakupovat za cenu, která je teďka aktuální, což je 9011 euro. Jo? Dal bych tady max, ukázalo by se mi, že budu nakupovat za 10 euro a tady dole v tom totálu je vlastně napsaný, kolik bych za to toho Bitcoinu dostal. Dostal bych asi 1000. V tomhle případě bych už jenom vlastně klikl na place by order, ono by se to nakoupilo za tu tržní cenu a já bych zaplatil poplatek 0,25%, takže fakt maličko. Stejně tak to můžu prodat, to znamená, kdybych měl nějaký Bitcoin, jakože teďka nakoupený tady nemám, tak bych dal sell, dal bych tady, kolik chci prodat toho Bitcoinu a ukázalo by se mi, kolik bych dostal vlastně za tu tržní cenu moment. Euro. Ještě vám ukážu jednu věc, dám tady buy, čili budu nakupovat a nedám za market, za tržní cenu, ale chtěl bych nějakou svou limitní, to znamená vlastně si vytvořím order, který bude čekat, než tam ta cena spadne a pak mi to sám nakoupí. Čili já bych chtěl, řekněme, nakupovat, když momentální tržní cena je 9018 euro, tak já bych chtěl to stlačit trošku níž a budu doufat, že mi to spadne na cenu 9000 euro za jeden Bitcoin. No a teď budu chtít nakoupit jak kdyby za maximum toho, co tam mám, já tam mám 10 euro, takže tady dám max a ukáže se mi, že bych dostal zase něco maličko víc než 1000. No, takhle bych si to vlastně nachystal, tu limitní objednávku a dal bych place by order, to teďka můžu udělat, vidíte, úspěch. To znamená, teď mi tam čeká ten order, dokud ta cena nespadne na 9000 euro a pak se sama provede. Já to klidně můžu vypnout, můžu jít spát, nemusím nic řešit, pokud tam ta cena spadne, tak se mi sama vyplní, já nakoupím a navíc tím, že jsem vlastně takzvaný market maker, tak platím ještě menší poplatek, vlastně platím 0,15%, ale jestli 0,25 nebo 0,15 už mi přijde v celku jedno. Fakt nejjednodušší je přijít, dát buy za market, nastavit, kolik chci euro, bouchnout to tam a mám bitcoiny, jo? Pokud se vám naopak cena nelíbí, tak ještě opakuju, limit, nastavíte si limitní cenu, za kolik chcete nakoupit, dáte si ten order a čekáte, než se vám naplní ten order. Vyzkoušejte si to určitě na malých částkách, abyste věděli, co děláte. Jo, není to zase tak úplně jednoduchý, než se v tom zorientujete, je docela dobrý, jako si to ošahat. Tak, teď když půjdu ještě do My Orders, tak uvidíte, že mi tady pořád visí ten můj order na tady tu trošičku Bitcoinu vlastně za 9, nebo na ceně 9000 euro. To je pořád otevřený, ten order se nevyplnil, protože cena tam ještě nespadla. Já ho teďka zruším. Půjdu zpátky, takže mám opět k dispozici těch 10 euro a ukážu vám teda ten nákup za ten market. Takže 10 euro, buy, market, za těch 10 euro, place by order. Success, to znamená, on se vyplnil. Teď když půjdu do My Wallets, tak vidíte, že momentálně vlastně tady na Coinbase Pro držím něco přes 1000 Bitcoinu. A teď řekněme, že bych to chtěl vybrat, protože správný je samozřejmě nedržet to na burze, poslat si to na peněženku, to znamená dáno withdraw, vybrat a vyberu si, že budu chtít vybírat Bitcoin. Buď ho můžu poslat na bitcoinovou adresu, to znamená tady bych nakopíroval bitcoinovou adresu, kterou mi vygeneruje Ledger, nebo Trezor, nebo jiná hardwareová peněženka, nebo softwareová peněženka, nastavil, kolik to bude a dal bych odeslat. A nebo ho můžu odeslat, kdyby do toho standardního Coinbase účtu, tak abych ho zase viděl pěkně v té aplikaci.
Jo, a ne, tady nic neměním, BTC wallet dám maximum a dám uložit withdraw. Tak a teď se mi zase objeví zpátky v aplikaci a v tom standardním prostředí Coinbase. Ještě jedna věc, na kterou jsem zapomněl, tady na Coinbase Pro je samozřejmě těch kryptoměn víc, to znamená tady, když půjdete doleva nahoru, tak si přepnete a můžete obchodovat Ethereum, Ripple, Litecoin a tak dále a tak dále. Nás samozřejmě primárně zajímají ty páry s eurem, protože euro je to, co si posíláme tou SEPA platbou z banky nebo z Revolutu. Ještě jednou zopakuju, ať už nakupujete na Coinbase Pro nebo na Coinbase, nenechávejte si tady kryptoměny ležet, všechno si posílejte k sobě do hardwareové peněženky. Často se mě ptáte, jaký doporučuju, linky máte v popisku, buď český Trezor nebo francouzský Ledger, obě dvě jsou spolehlivý a bezpečný. Tak přátelé, teď už víte, jak si máte kryptoměny nakoupit a výrazně u toho ušetřit, takže teď už musíme jenom společně doufat, že to nepůjde všechno na nulu. Což nepředpokládám, protože bych asi nezakládal tenhle ten kanál, že jo, víte, jaká by to byla ostuda. Jestli se vám tohleto video líbilo, dejte mu prosím like, kanál odebírejte, sledujte mě na Facebooku, na Instagramu, mějte se krásně a pamatujte si, že peníze nejsou všechno. Čau.